Kopy, dneska se ti bude usínat asi hodně dobře. No, tak samozřejmě dneska jsem rád. 300, gól, výhra, takže spokojenost toho. Ten 300. zápas se blížil. Přemýšlel jsi o tom hodně v týdnu nebo těsně před zápasem? Já nad tom přemýšlel už na podzim a tam jsem odpočíval, kdy to tak může být. Nějak 4-5 zápasů mi zbývalo, bohužel jsem se zranil, takže to nevyšlo a teď jsem byl rád, že jsem to udělal, ale tak 300, jsem za to rád, ale samozřejmě jde se dál. Měl jsi dneska o to větší motivaci? Tak neřekl bych chtěl, my jsme měli všichni velkou motivaci, teď se nám to moc začátku jara nepodařilo, takže jsme potřebovali vyhrát za 3 body, to se podařilo, takže takhle. Ten tvůj gól, cítil jsi, že dal tomu týmu vlastně úplně energii, že to z vás spadlo po tom gólu? Tak trošku jo, ale i tak, ten Liberec hrál dneska, musím říct, že hrál dobře kombinoval, my jsme se nechali chvilkama zatlačit, ale pozorně jsme bránili, my tam prakticky nic neměli, pak vlastně ten gól jsme dostali, tam hezky prošel nějaký hráč mezi 4 a trefil to pěkně. Jinak jsme měli ještě nějaký šance, naštěstí jsme to tam dotlačili ze standardky Mosky, takže jsme rádi. A po tom gólu Liberce 1-1 bylo na tobě vidět, jak hecuje spoluhráče, jak je pořád, že než dopředu, věřil si, že to zlomíme? Tak věřil, my jsme tam zrovna jsme měli docela dobrou pasáž, měli jsme tam 2-3 breaky, 2-3 šance, co jsme mohli dát na 2-0, to jsme nedali, dostali jsme vlastně zrovna v tu chvíli gól na 1-1, kdy jsme podle mě hráli docela dobře a to nás nemohlo srazit a věřil jsem, že dneska prostě vyhrajeme. Můj zápasu, gól a 300. zápas v lize. Připravíš klukům nějaký občerstvení do kabiny nebo budete tam něco stát? Samozřejmě pozvu kluky na večeři.